Šauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil Code Veronika a minule už jsme pěkně jsme došli do toho pancí a švordů a krásně to vyšlo, že jsme akorát skončili takhle pěkně v save roomu. Zdravotně na tom nejsem, no, já myslím, že jsem na tom hůř. Jako pěkně si mě zmátla, Claire. Ty se tady jako fakt držíš, aby si jim nechcítla. Ono zase se tolik ne. Nejdřív si dám pryč nějaký ty krámy, ale říkám. Asi to už teďko nevyjde tak dobře. Možná naposledy, protože já fakt nevím. Kde je další save room? Ten je nejspíš zase až bůh ví kde. A já taky nejdřív musím nějak přežít hlavně. Jinak je mi save room už pěkně naprd, když budu mrtvá. Ale zatím jako je to fakt kurňa nejlehčí Resident Evil, co jsem vůbec za celou dobu hrála nebo viděla. Tím se něco daleko víc těším. A otevřeli se nám teda hlavně ty... další dveře. Pomocí jakýsi karty. Tak co pan nás tam čeká? Já vím, že jsou tam zombízí. Takže zase bere ta do akce. Říkám, tam to si pak musíme šetřit to druhý. Že pak to prostě říkám, že neuhrajete s Beretou taky tu pléne. Ještě jaký potom byly dveře. Jsou to tu ty? Jo, jak jinak. Krásný brzáň. Ha. Bojíš se, tam jsou další náboje. Ty lehni. Lehni, to je jak na psa. Prej, jdi spát na hruč jako psovi. Přestan se zvedat. Hej. Aha, to jsem teprve vystřelal těch prvních 15. Přestan se sápat. Bacha, dříve než se mi začne sápat po noze, ale bylo to jen tak tak. Je v pohodě, o životem jsem nepřišla a náboj už mám zase v pohodičce. Tak jo, budou tu ty dveře zamčeny nebo ne? Mám zamčenou. Pozor, pozor, tady bude další. Jenom pomaloučku tu. Ne, moc blízko! Ježiš Maria! No a do tým místnosti nepůjdu, dokud se úplně nezbavím. Už? Máme jít vůbec sem. Je zase zamčeno. Ježiš Maria! Počkejte, chvilku. Nějak na mě přišlo nějaký příkání. Nejdřív jsem se řechtala jak blázen a pak jsem mi spustila rýma z toho normál. Čemu to vám za pár týdnů dojde? Čemu jsem se tak řechtala? To z toho taky spíš úplně sípnete smíchy. Svým komentářům k jaké si hře. Ale nebudu říkat k jaké, možná musím to krapit práska, že to možná někomu došlo, co tady kráčí. A možná taky ne, doufám, že spíš ne. Ticho, klid. Proč tady musí být člověk takový ticho, ale je nějaký soundtrack nebo něco? Prej, půjdeme házet kjoušky, nebo něco. No jak to jde? To půjde. To nám vystačí pěkně. No, a teďko pak uvidíme recenzního zase.
nějaký biják, jo? Ne? Jo, dobrý, už se to děje. Jo, to jsou ty ašvorský mizerové. Jo, lajs, už tady rovnou váš už... já nevím, co jsem chtěla říct, asi jsem chtěla říct, ale váš už je šňupali, ale spíš, že jí křídla odštipovali. Takhle jsem to myslela. Jo, šňupali vášku, tak jsem vymyslela si nějakou novou drogu. Šňupat vášku, takže jsem udělal prášek nebo co. Vražda. No, a to byl začátek. Někdy tady křídla váš se utrhnou a pak vám ruce utrhnou. He? Co se děje? Co se děje? Já myslela zemětřesení. V první chvíli. No dobrý, mám místo. Hele, to jsou ty zbraně, co potřebujeme. No, to by bylo zase divný, aby to jen tak nechalo je nás vzít. My se tam ani nevejdou. Stejně by byl alarm, jak vím. Takže půjdu už rovnou ven do té ponorky. A pak bude zase řebu, jako když vrží bejka. Nebo spíš jako takový net, když zakopal kytku, co mu odpřelil. Protože slyšel jsem ženský křik. A pak on mu tady nic neměl. A pak šéfe, našli jsme ty ostatky. A pak... Co je? To je jako... To je farář. Tak pořád to například. No, já nechci, aby se mi pořád tak šůral, ale... Teda, aby se... Já ona se jako nešourá. A mě spíš vadí, že se drží za to rameno furt. Tak ty vedeme jako žepen. A schválně, co se stane. To by bylo divný, aby se nic nedělo, že ano? Já! Co je? To je Steve? Steve? No ano, kdo jiný? Haha, drámo. No nemusíme tam hnat, to zase na nás počká. Já vím, že ta dramatická hudba vhání takový pocit, jako že musíme rychle, že jinak prostě někdo chcípne. A nikdo neumře. No. Aspoň zatím to mě nezabije. Mě špatní dveře, tam ne, tady. Ale už mi začal vybrovat i ovladač. Takže v tom vibrátoru nebo co, asi nějaký Robertek či co. To je Robertek, se prostě říká Robertek, to nevíš. Ty, no, ježiš. Nemůžeš ven, co? Jo, ty pistole, takže C a E. Jasně, že jo. C a E. Ne, to jsem špatně. C a E, já nevím, proč jsem řekl to E. A taky jsem zmáš to. That was too close. To bylo tak těsně. A něco jsem našel. Looks cool, huh? A koukni na to. Oh, I need those. Ale ty potřebuji. Dej mi je. You gotta be kidding. No to musíš kecat. I found it, and I'm keeping it. Našel jsem je, tak se je nechám, jo. Fine. Let's make a deal. Jo, pojďme se dohodnout. I'll trade you for something fully automatic. Jo, něco plně automatického, nějaká výměna, co? Já nic ale nemám. See you around, Claire. Ty zbraně stejně nejsou funkční. My to potřebujeme kvůli těm lidem. Počkej, Steve! Zase nechápeme. Je výraz nechápání. Je výraz nechápání. Ty se ještě začnu říct to tady a pozor, bude to slova smíchu. Pachulek je nezatracenej. Mohli jsme mít ty zbraně, mohli jsme se dostat někam jinam, nebo ono ne.
A to je zase bude jiný blbec. Alfred Ashworth. Dámy a pánové, právě vám představuji Alfred Ashworth a toho chuje, co to má celý pod Zígrem, no nějak takhle. Teda, merky, no. No, to po mně střílí, protože si myslíš, že jsem otambrali. Hradky, no. Jak se opovažuješ dostat do mých plánů? O čem to mluvíš? Jaký, aby se lidi dostali do cudzí zákon? Nemám, vůbec nenapadá, o čem to mluvíš. Ty mě neoblopneš. Já jsem Alfred Ashworth. A táhni ty ESO ze základny. Ace of Base, jak si myslíš? No jak se ho považuješ? Někdy to překládám na škodu doslova, takže mám to. Já vím, že jste nějaká největší chůzká familie. A ti řeknu, že jste fakt chůzká familie. To by to spíš chtělo dešný momenti po hlavu. Ten mi řekni, proč jsi napadla tvoje instalaci? Napadla? Jako já jsem tady byla ujezdněná ty chvíli. Jo, od té doby, co jsi přijela, moje základna byla napadena. No to sice jo, možná ve stejnou chvíli, ale já si nemám společně. Já o tom vážně nic nevím. Neuvěřu to. Jasně, moje základna byla zničena, ale já si myslím, že jsem to přesně tady jediná živá, asi co? Ano. Zombíci a monstra. A to není ode mě, protože nejsem od Dešníku. Řekni mi. Pro koho pracuješ? Kdo tě poslal? Pro nikoho a nikdo mě jo, pracuju pro SARS a nikdo mě neposlal. Prostě jsem hledal svýho bratra, který se doháje. Jsi jenom Krisa. Seje si jenom Krisa v tuleci. Jenom by si se nedělal, co taková Krisa dokáže. Jo, to bude ta rozhledná posudnost, jestli se zasmáte sestra skrz něj nebo nějak něco takhle, protože ten se chlap nemůže smát. Pokud to není ovšem tohle. Vem si Pietro, milý Lojzo, nebo taky nabuč. nebo jak to tam ještě bylo. Jo, zkus vodu. To mi pomůže voda. No hele, použiju půdku a sprej nechám bej. Aspoň se mi uvolní místo. I'm still unconscious? Jak je to možný, kurně, když jsem byl rozhutý teďku celou dobu? Dej mi to vůbec nepomohlo! Zatrazená hra zpropadená. To je dobrý, já jsem to použil, přitom mi to vůbec nebylo. Asi nějaký bach. No nic, jdem dál. Zbytečně jsem přišla o kytku a nepomohlo mi to. No, a teď ještě použiju ten spray a taky se nic nestane. Ale nebudu to zkoušet. Možná by se to fakt nic nestalo. A nechci si to plejtvat. Fakt, kortyko ne. Když stojíme jednou nohou. No jo, a kortet ne. Prej, my už se nestratíme. A kortet ne, když stojíme jednou nohou. A šlápla do hovna, dostatečně se v tu chvíli. Jednou nohou v Evropě. A celý svět se bude divit, co my Češi jsme za. Bože. Tři auta tady budou stát. A telefon si necháme zavít až do Maštale. No dost, tím zkuře se nám erotika. Maštale. Proč jsem to řekla tak vním, co pojem Maštale něco je zlýho? No není, prostě stáj, řekněme. Spodola vlastně. Maštale, prej. No, já se to místa nezadržitelně blížím. Za chvíli máme po save roomu a bude moc daleko.
Ten save bude moc daleko, já to budu muset dohrávat a do pekinga. A jak si říkám, abych na těch třech videích, co mám v plánu, začal makat už od pátku. Protože od 1. července mám něco v plánu, tak abych to prostě do té doby stihla. Takže si to nemůžu jen tak udělat poslední tři dny a je to. Protože se to tak musí sestřihat. Ano, na nějaký program jsem přišla. Tam se tu sice nestřihá, ale slibuju se ty videa dohromady, ale takhle mi to aspoň nějak pomůže. Pak teď nevím. No dobrý, já myslela, že jsem za tu páčku zatáhla po druhý a že zase jdu na horu. Tak schválně. Jsme tam, kde jsme byli, nebo jsme se rusili po dvoru? Dobrý. Ahoj, já to zkuším, ha. Já jsem místo vlažit řekla vraždit, asi že bych dík nevraždila. No, zkusíme, sejet to budu dohrávat, tak bych si vypadl, tak se sejet, tak nic extra nestane. Zkusím to uhrát prostě. Něco se tady už šoure. Aha, pojď ke mně. Ježišmarja. Přestaň hekat, laskavě. Přestaň tu řvát laskavě. Tohle nedám. Fifiru. To byla parodie na Roro od Katy Perry z Game Ball od Kovy Oprej. Inter, Wi-Fi na internet a pak tohle nedem a pak se tam objevila Nicki Minaj, Sara Cordy a pak přestaň tu řvát laskavě. A ne zas tak moc blízko. To vidíte nějak rychleji, střoveče. Tam nepůjdu, tam ne. Tak, další pán na holení, pojď. Ježišmarja, jde po mně zase. To už se nezvedne. A já musím jich nahnout po noze. Dobrý. Zrovna jsem si říkal, jestli tady jen tak náhodou není nějaká tady bonusová páska. Taky jsem začal inventář, takže super, už můžu mít víc věcí. Takže už to nebudu muset tak často odkládat. Do těch sejvrů. No tak jo, jdeme dál. Ježišmarja, my už za chvíli jsme v tom místě. No tak u mě vypomne baterka a já ho to nesinu. A zítra to bude určitě, to už 100%. Nádhera. Slabost pro retrohry. Ne, že je nádhera, slabost pro retro hry. A že je to nádhora... nádhora do prkínka. Že je prostě nádhera, když je to v retrografice. Já když je to stará hra, protože mám slabost pro retro hry takhle.
Asi takhle. Bacha na hubu. No, to si nemyslím, to mě nepomůže. Možná budu říkat kraviny, ale ať aspoň neřeknu nějaký jiný slovo, jak zase nepleklo tam. To jako můžete mluvit, nesmí se gramaticky správně, prej nahá, jste žena. Prej, a teď jdete prej, vidíte, že jsem skoro nahý. Prej, to se musí spravit. Starý film, pane, vy jste vdova, ve kterém by pomalu divně šlo o změnu pohlaví, když nějaký idiot prohodil most. No, tam se dalo evidentně udělat prd. Počkat, nezamluvila jsem tu nějak. Já se pak musím podívat znovu, jestli se tam pak dělá udělat prd nebo ne. No, myslím, že kontrolní páka chybí. Já jsem byl bez sezu dvakrát, protože jak mluvím, tak zapomínám, co dělám. Jako dneska, nedošlo mi, že si ty vlčky ještě budou potřebovat, tak jsem, a oni tam zároveň ještě už předtím byli. No, já byl bez sem šel pro vlčky, pak se vrátím a zjišťuju, že už tam jsem dneska, a pak sakra, tak to nechám být. A pak jsem teda zase energeticky šla tu misku odníst, protože jsem myslela, že už ten nebude potřebovat. A když jsem zjistila, že se potřebovat bude, tak jsem se hnala zase zpátky. Takový vločky mě dokázaly zastavit. Já spíš rozběhat, že jsem ani nemusela. Ne tak z hurta, jo? Já jenom se došel tak po hlavě. Přemejšli. Jasně. Jemnou páčkou. Až do zádu, co to půjde. To se jen připomíná nějakou výhru v loku dělat nevědějí duši. Aha, do prkínka! Já husá! Dozadu, co to dá, doleva, co to jde. Sakra. Ty hledačky, ty už mě nějak úplně přestali zajímat. No, a takhle. No, už to nám to dá pryč samo. Tak, a teď už se rovnou eklipnu tu ten krám. Zdravím se na maximum. No, teď to zabralo. Tak jak to, že ta kytka předtím udělala to tam kulovní. Tak jo. Co myslíte? Dostanu se dál nebo ne? Já si myslím, že jo. Já si vtěřím, že to dám. A hlavně nemít příliš vysoké nároky. Ani. Člověk nesmí být ani moc pesimistický, ani moc optimistický. Zkrátka, nesmí si sobě moc věřit a ani se nesmí podceňovat. Tak jo. Tak. Já už zombíci už jedou. Teď to půjde. Mám tu nejlepší zbraň, co můžu mít. Teda aspoň prozatím, já nevím, jestli mi tam bude ještě lepší. Zero. To prkínka, přestaň po mě lézt. No, a je to. Tím pádem se dostávám dál, jo, jedu. A ještě 20%, no tak to je dobrý, A zase vezmu se zpátky beretu, nevím, co mě bude čekat, nevím, kdy to budu potřebovat. Tady. Aha, nějaký šlípy. To zatím nevím celkem naprtali, co pak?
udělá toto. Nějaká karta. Tak na tuté straně takzvaný rozsesní už právě momentálně v tuto chvíli nemáme co dělat. Tak budeme muset jít doleva. A stále žiju, což mě celkem si to překvapuje, ale ne zas tak moc. Protože říkám, měla jsem 38%, šetřila jsem si to a věděla jsem proč. Jsem moc dobře, vím, že s tou beretou bych to nedala. A s tím nožem už vůbec ne. Tady to říkám fakt, bylo rychlý, kvůli tajný ven prostě. Jako říkám, klidně bych uvítala, kdybych našla na PlayStation Store tě her víc. Nemusela bych jen mě ani kupovat, ale jenom tak, že bych to prostě věděla. Já jako vím, že někde tak sekce her z PlayStation 2 je, ale zatím to nějak ani nehledala. Ale vím, že to tam někde je. Jsou tu pitomí netopejři, takže těch se taky musíme zbavit. Oh no no! A dej ze mě! Tak a je to. Je v pase na tom. No! 6%! A pořád ještě rád je dobrý. Pořád to máme. A teď už tady můžeme v klídečku dělat, co chceme. Je. Zmáčný. No a se potřebujeme tu kartu, ne? Počkat. Já vím, kde ten jeden máme. Ve mně vzíru, takže musíme zpátky. No tak to nevím, jestli tam stihnu doběhnout. Už mám jenom problém projít dveřma. Nebo se budu muset když tak dopříště konu na nějaký volkrov, protože jako já fakt moc netuším, co dál. Přesně já mám jenom jednu část toho zámku. No ne, počkat. Já ještě nějak se mrknu na tu kartu. No. Takže tady mi to píše, kde to můžu použít. Já na tom místě bohužel nejsem. Tak prostě půjdu pod ten krám. Říkám, to se fakt budu muset mrknout, protože říkám, já tak jako moc netuším. Teďko fakt jenom zkouším, co mě první napadlo. Protože teďko je to jedno, protože teď je to fakt už jenom pár sekund a kam dojdu, tam dojdu. To budu muset řešit zítra spíš.
A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.